Tak, kdo jste mě neviděli online na té přednášce z biochemie, tak jmenuji se Jana Jaklová-Dittertová. Jsem členkou katedry biomedicínského závodu v pedantropologii, učím biochemii a výživu, učím také biologii dítěte, stres a jeho mechanismy a předměty. Mimo jiné jsem pro děkanku vědu a výzkum. Můžete mě určitě kontaktovat, když něco budete potřebovat. Pokud byste potřebovali něco uznat, nějakou zkoušku, zápočet z biologie, tak pokud máte tu zkoušku nebo zápočet ne starší než 3 roky, tady od paní doktorky Číškové, která ten předmět učila přede mnou ještě loni, tak vám to uznám, pokud jste dostali, já teď nevím, jestli to byl klasifikovaný zápočet nebo jenom obyčejný, je tam z vás někdo, kdo měl loni, to je paní doktorku Číškovou? Ne. Tak pokud byste chtěli uznat od paní doktor, ode mě, to, co jste absolvovali paní doktorky Číškové, tak je to možné, akorát neuznávám 3. Takže. Fajn, ta moje prezentace bude v angličtině, já budu teda mluvit česky, ale mám to připravené v angličtině. Myslím si, že jste obor fyzioterapie, od které očekáváme, že bude takovým, řekněme, zlatým hřebem naší fakulty, tak právě proto jsem se rozhodla, že ten kurz nepovedu v angličtině, nebo minimálně ty handouty nebudou v češtině, ale budou v angličtině. Ale abyste to neměli hnedka ze začátku tak náročné, tak vám budu přednášet v češtině. Nicméně se může stát, že nám nějaká hodina odpadne, což se asi stane určitě, tak bych vám místo té přednášky poslala video, které už pak bude v angličtině. Takže to myslím, že zvládnete. Budeme psát test. Já teďka asi jsem úplně jistá, jestli udělám, že paní doktorka Číšková to zkoušela všechno nějak tak jako prapodivně ústně. Já jsem spíš příznivce toho, aby jsme to měli přes Moodle, podobně jako biochemii. Ale vzhledem k tomu, že vás zase není tolik, je vás 73, takže je možné, že zvolím spíš formu testu, ale budeme to psát normálně klasicky na papír. Dám vám určitě včas vědět, takže se nebojte. Během října bych měla začít už vypisovat nějaké první termíny, stejně tak vlastně i pro biochemii. Takže, máte nějaké otázky? Přednášce, k vedení kurzu a tak vůbec. Pokud ne, tak bych začala. Jo, ještě jednu poslední věc vám řeknu. A pokud budete mít nějaký dotaz, který budete chtít řešit, řekněme studijní dotaz, obsahový dotaz, co se týče přednášky, tak mi prosím nepište e-mail, ale napište mi to do chatu, do těch Teamsů, jako otázku a já vám tu otázku buď to zodpovím jednoduše, slovně, anebo bych to zmínila třeba na začátku další přednášky, případně pokud to bude něco složitějšího, tak bych mohla zorganizovat i něco jako konzultaci. To jsou všechno možnosti, ale hlavně mi nepište maily, dejte to na ty Teamsy, protože se může stát, že většina z vás, a taky se to stává, bude mít stejný dotaz, jo? Takže bych to řešila hromadně a ne individuálně. Ty přednášky minimálně ze začátku se nám budou trošičku prolínat s biochemií, nicméně v té biologii je potřeba se samozřejmě odpíchnout od podobných základů jako pro biochemii. Určitě je potřeba si představit, řekněme, složení živé a neživé hmoty, to, jak jsme měli teďka podobně v přednášce z biochemie. Nicméně mám k tomu spíš ten biologický pohled na problematiku. Ráda bych se dnes zaměřila na vznik života a jakým způsobem vlastně vznikla fotosyntéza. Bude to takové víc povídavé. No, takže já předpokládám, že některé informace máte už z biochemie, nebudu se k ním už vracet, nebudu je zmiňovat, ale naopak přidám informace, které se týkají potom toho biologického uplatnění té biologické. Pojďme se tady zaměřit na složení živé a neživé hmoty. Když jsme se tady v té předchozí přednášce říkali o tom, že
Hmota živá má trochu jiné složení než hmota neživá. Teď tady odkazuji na to, že je potřeba znát jednotlivé elementy, které nám tvoří živou hmotu. A k tomu se tady už vracet nebudu, to předpokládám, že nemá cenu říkat dvakrát. Já bych se chtěla zaměřit na obecnou charakteristiku života, která je taková hodně diskutabilní. Trošku mě mrzí, že nemůžeme mít ty přednášky v té prezenční formě, protože tady se nabízí trošičku to s váma prodiskutovat, udělat si nějaký jako myšlenkovou mapu, nějaký brainstorming. Vidíme, jak to všechno půjde. Mohla bych jenom. Ono, teoreticky, ta biologie, když my máme jenom fyzioterapeuti, tak my jsme tam dneska měli přednášky celý den prezenčně, tý stejný učebně, takže by to mělo jít. Vešli jsme se tam v pohodě, když jsme tam jenom my. Rozumím, rozumím. Akorát přece jenom pro mě to trošku úplně nepraktický takhle přebíhat a vím, že jsem v té učebně měla problém s internetem. To byl asi pro mě ten hlavní problém, že jsem se tam prostě nemohla připojit na ty Teamsy z mýho notebooku, takže proto jsem to vlastně i zrušila nebo dala do toho online prostředí. Já se to pokusím technicky pořešit, aby jsme mohli mít alespoň tu jednu přednášku v té prezenční formě. Jo, zkusím to do příště, nebo vlastně příště vlastně hodinu mít nebudeme, to vám povím potom na konci. Vydržte, mě tady spustilo bublání rybiček a já vás strašně špatně slyším a vy byste mě taky špatně slyšel. Mám se za přerušení. Takže tou druhou částí bude tady obecná charakteristika života. Možná se klidně můžete zapojovat i do té online výuky. Neměl by to být asi problém, pokud máte mikrofon aspoň. No a určitě bych se chtěla ještě věnovat i základním strukturám v buňce, což je věc, kterou já v podstatě v biochemii nemám prostor příliš učit, ale tak nějak direktivně tam vždycky řeknu, že nějaký proces probíhá v té a té organele. Takže tohle jste vlastně měli v té biochemické části, takže proto tady jenom letem světem, jenom zjednodušeně biogenní prvky se rozdělují na makroprvky, mikroprvky, ty jednotlivé názvy to máte už znát vlastně. A nyní bych se chtěla podívat znova na ten organický uhlík a neorganický uhlík. Já jsem tady vyprávila vlastně obou dvou skupinám TVS, fyzioterapeuti dohromady o hybridizaci vazby nebo o hybridizaci orbitalů uhlíku. Je mi jasný, že je to něco, co možná je pro většinu z vás hodně abstraktní, i když na druhou stranu předpokládám, že většina fyzioterapeutů tyhle ty informace ze střední školy má minimálně. Takže doporučuji, komu to nebylo vůbec jasný, tak se trošičku podívat do nějaký učebnice pro střední školy, co to ta hybridizace SP3 je. Vám bych chtěla ještě sdělit jednu informaci. Ono toho uhlíku určitě se budeme setkávat nejenom v biochemii, ale i v biologii s tím, že máme třeba dvojnou vazbu, jednoduchou vazbu, trojnou vazbu. A tam právě ta hybridizace není vždycky jenom SP3, ta se vyskytuje, když máme jednoduchou vazbu. Pokud máme dvojnou vazbu uhlíku, tak tam máme hybridizaci SP2. A pokud je tam trojná vazba, tak je tam hybridizace SP. To je jenom na doplnění, to vám říkám informací navíc, než jsem říkala té skupině předchozí. A zase ty látky, ve kterých se vyskytuje uhlík v organické formě, jsou pořád ty stejné jako v předchozím případě. Tady bych se trošku delší dobu zastavila u cyklu uhlíku. Vzala bych to trošku z více z biologického hlediska, ale i z environmentálního hlediska. Vy jste během biochemie měli vlastně tady tenhle ten obrázek, kdy jste viděli, že je tady nějaký oxid uhličitý v atmosféře, ten se rozpouští ve vodě, je součástí struktur schránek živých organismů, které odumírají, dávají vzniknout vlastně masivu, jo? Takže tady máte vlastně typ uhlíku, kdy se nám přeměňuje ten oxid uhličitý,
což je anorganická forma, přeměňuje se nám na organickou formu, která se nám váže do organických látek, jakože sacharidy během fotosyntézy. Zároveň máte si budu muset restartovat počítač, nevadí. Takže máte vlastně tu formu anorganickou, to je ten oxid uhličitý, pak je forma organická, která se transformuje právě během fotosyntézy do cukernatých struktur. No a pak je tady oxid uhličitý, který se nám také rozpouští do vody do formy kyseliny uhličité, a to je stále ta anorganická forma. Stejně tak zůstává v anorganické formě ve chvíli, kdy se nám ukládají vlastně schránky živých organismů, těch odumřelých teda už, a vzniká nám uhličitan vápenatý, tedy vápenec. Ten další rozměr oxidu, nebo řekněme cyklu uhlíku, spočívá zejména v jeho ekologickém rozměru. Ten biologický rozměr je poměrně jasný, protože oxid uhličitý je vlastně potrava pro fototrofní organismy. A na druhou stranu ten environmentální význam je ten, že nám má jeho koncentrace v atmosféře nám velmi ovlivňuje výslednou teplotu na naší planetě. Když by oxidu uhličitého bylo méně, než je v tuto chvíli, tak bychom tady měli dobu ledovou. To, což už tady bylo, je ta jako v atmosféře se množství oxidu uhličitého přirozeně nějakým způsobem mění. Můžou se to samozřejmě větší geologické cykly, které souvisí s aktivitou litosferických desek, zároveň s aktivitou, třeba vyšší aktivitou sopek a tak dále, která souvisí přímo s aktivitou litosferických desek. Na druhou stranu, a to období, ve kterém my právě teďka žijeme, říkáme mu antropocén. Každé to období, ve kterém se naše planeta vyskytovala, od těch prahor, starohory, prvohory, druhohory, třetíhory, čtvrtohory, tak teď se nacházíme ve čtvrtohorách, v takovém malinkém, krátkém období, které jsme si tak trošku egocentricky jako lidský druh nazvali antropocén. Ano, v podstatě to nazvání antropocénu je trošku, řekněme, hodně nafoukané, hodně pyšné, protože živočišný druh, člověk, na téhle planetě žije zhruba 100 000 let. Když to srovnám s celkovým stářím naší planety, které je okolo 5 miliard let, přičemž život pravděpodobně vzniknul před 3,5 miliardami let, myslím, jednobuněčné organismy, tak naše existence jakožto člověka nebo lidského druhu je v podstatě pikosekunda, velice krátká. Ale navzdory tomu krátkému působení člověka na planetě, naše činnost způsobuje velké změny. Zejména v tom, že my spotřebováváme fosilní paliva, myslím uhlí, hnědé, černé, ropu, plyn, a to je vlastně organicky vázaný uhlík. A ten organicky vázaný uhlík z té ropy, z toho zemního plynu, což je vlastně metan, z uhlí, spalováním přeměňujeme na anorganický uhlík, tedy CO2, a ten se nám uvolňuje do atmosféry. A v té atmosféře nám způsobuje jev, který všichni dobře znáte, úplně ho dokážete dobře pojmenovat, a to je skleníkový efekt. Ten spočívá v tom, že světlo, teplo, energie ve formě slunečního záření, které nám dopadá ze slunce na planetu Zemi, se dopadne a odrazí se zpět do atmosféry. Ale neodrazí se úplně všechno. Ona je tam vlastně vrstvička, a tabuli ideálně. A představte si, máme atmosféru. Jo? Ta atmosféra, představte si jako takovou bublinu, která je obklopuje naší planetu Zemi.
A tuhle tu bublinu, tady tu vrstvičku, nám vytváří i oxid uhličitý. A ten oxid uhličitý je vlastně takový jako filtr, taková zábrana, od které se to světlo, to, ta energie z toho slunce, která by se odrazila od povrchu a vyzářila by se zpět do vesmíru, tak ono se o tu vrstvu zarazí, vrací se zpátky. Takže je to, jako kdybyste si dali zrcadlo a svítili byste proti tomu zrcadlu, tak to zrcadlo, to světlo nepropustí skrz, ale odrazí ho zpátky. A stejně tak funguje i ten oxid uhličitý. A čím více toho oxidu uhličitého tam je, tak tím méně je to zrcadlo propustné, tím více je nepropustné. Takže čím větší máme koncentraci oxidu uhličitého v atmosféře, tak tím máme vlastně teplejší klima. Jakou roli v tom hraje oceán? Oceán je takový katalyzátor, takový, řekněme, puffer, který je schopen tyhle ty výkyvy krátkodobě, ale i dlouhodobě relativně, z hlediska lidského života, tlumit. Co to znamená? To je přesně tady ten proces, kdy se nám oxid uhličitý, teďka se tam myslí, laserové ukazovátko, tadyhle, vidíte laserové ukazovátko, prosím? Ano. Děkuji. Tak ten oxid uhličitý, jehož koncentrace v atmosféře stále stoupá, tak on se bude stále více rozpouštět ve vodě. Čím ho víc bude v té atmosféře, tím více rozpustí v té vodě. Jenomže čím více rozpustí v té vodě, tak ta voda bude kyselější. Zároveň tím, že se bude oteplovat atmosféra, tak se bude i oteplovat oceán. A čím ten oceán je teplejší, tak míň je schopen přijmout toho rozpuštěného oxidu uhličitého. Příklad. Zase mám tady petku s vodou. Zkuste si ten pokus sami doma. Vezměte si normální minerálku, sodovku, která má v sobě oxid uhličitý. A teďka tu sodovku zkuste otevřít ve chvíli, kdy je teplá. Ty bublinky oxidu uhličitého vám tak rychle vybublejí, že vám ta sodovka většinou vyteče ven, vyprskne. Ovšem ve chvíli, kdy otevíráte dobře vychlazenou sodovku, tak ten oxid uhličitý vám zůstává rozpuštěný právě v té vodě a ty bublinky vám neunikají snadno. Co to znamená? Znamená to, že čím máte chladnější vodu, tím více se v ní rozpouští oxid uhličitý. Čím ta voda je teplejší, tím méně se do ní ten oxid uhličitý může rozpustit. A tím více se ho vlastně uvolňuje do té atmosféry. Takže voda působí dvojím způsobem, oceán myslím. Jednak tlumí výkyvy teploty, protože ji dokáže v sobě akumulovat, ale jenom do určité míry. Pokud se přesáhne určitá její kapacita, tak přestává už akumulovat další teplo a naopak začíná teplo uvolňovat do okolí a společně s ním i oxid uhličitý, což se nám děje právě teď. V podstatě tohleto zpoždění koncentrace oxidu uhličitého je zhruba 30 let. Ta kapacita, řekněme tlumící kapacita našich oceánů na celé planetě je zhruba 30 let. Takže v tuto chvíli, když máme rok 2022, tak vlastně žijeme v době, kdy jsme vypouštěli oxid uhličitý jako v 90. letech, jako v roce 1992. Takže sklízíme ovoce to, co v podstatě zaseli naši rodiče. I když já jsem v té době byla na základní škole, vy jste ještě nebyli na světě. Takže to je vlastně nějaké naše dědictví po předcích. Je to zhruba jedna generace, kterou my takhle sklízíme. Je tam další efekt. A to je okyselování oceánu. Ono, čím máte kyselější vodu, nebo tak tím, takhle, čím více se vám rozpouští ten oxid uhličitý, tak čím je ta voda teplejší, tak on se není přítomen jako oxid uhličitý, jako ty bublinky, ale spíš se vyskytuje jako kyselina uhličitá, anebo jako hydrogen uhličitá.
toto má za následek celkově okyselení světových oceánů. Možná jste tento fenomén už někde slyšeli v nějakém dokumentu, nebo jste to někdy četli v novinách. Čím máte vlastně kyselější oceán, tak vám to mění druhovou diverzitu. A hlavně vám odumírají korálové útesy, které jsou vlastně tím spotem, tím nejvíce druhově rozmanitým místem v celém oceánu. Takže to je celá takový začarovaný kruh. K tomuto začarovanému kruhu se ještě přičítá to, že v Antarktidě a Arktidě, což jsou vlastně místa na polech, máme ledovce. Jo, ty ledovce máme ještě lokálně, někde v nějakých horách, Alpy, Malaj a tak dále. Tak ve chvíli, kdy dochází k tání ledu, v tom ledu jsou uvězněny taky bublinky vzduchu a bublinky oxidu uhličitého. Čím víc se ten led rozpouští, tak tím také se z toho ledu uvolňuje oxid uhličitý do atmosféry. Takže všechno je to taková jako začarovaná smyčka, která když se najednou spustí, tak to skutečně může vést k tomu, že se nám oteplí planeta o několik stupňů. Vypadá to, že se neotepluje tak nějak homogenně, ale otepluje se spíš lokálně. To může mít riziko zejména v tom, že máme proudy v moři. Určitě znáte labradorský proud, který nám vlastně ochlazuje pobřeží, kde je Kanada, Severní Amerika. Naopak teplý golský proud, který teče od rovníku směrem k Británii, ke Grónsku a naopak tam tvoří, je důvodem, proč klima v Británii je vlastně v podstatě teplejší, než by mělo být bez golského proudu. No, ale tyhle ty proudy v moři, v oceánech nám souvisí s teplotními rozdíly v moři. Ve chvíli, kdy ty teplotní rozdíly budou jiné, díky tomu, že se nám oteplí moře, tak se může stát, že se směr těch proudů mění. A pro ekologii, pro tyhle ty všechny cykly v přírodě, je typické to, že se dlouho v podstatě jakoby nic neděje. Jo? Všechno je v pořádku, nic se neděje a pak najednou se ten systém přepne z jedné strany na druhou a dojde ke skokové změně. To je typický vychází to z matematického modelování a my víme už i empiricky, že se to skutečně děje na nějakých malých systémech, kterými simulujeme třeba počasí. Jo, takže to je věc, kterou už docela dobře dokážeme popsat a dokážeme ji i odhadnout. Problém je trošku v tom, že tím, jak se dlouho nic neděje a vědci už několik desítek let upozorňují, že by se něco dít mohlo, tak vlastně politici ani široká veřejnost vlastně nevěří tomu, že se skutečně něco stát může. Ale až se to stane, tak budeme možná úplně všichni docela slušně překvapení. Tak, to je takový exkurs do, řekněme, biologie s environmentalistikou docela dobře souvisí, takže určitě si, když nám na konci zbyde čas, tak já mám tady video právě cyklu uhlíku, takže vám ho pak na konci pustím. Co se týče kyslíku, tak to jsme si vlastně říkali už, že má taky tu organickou a neorganickou formu. Především, když máme anorganický kyslík, tak tam je to kyslík, samozřejmě O2 molekula, pak jsou to soli kyslíkatých kyselin, případně hydroxidy, jsou také vlastně jejich součástí je kyslík. Pak je ten organický, tam jsou vlastně látky, které hodně budeme probírat v biochemii, především teda cukry, tuky, bílkoviny a tak dále. Tady máte nakreslenou sacharózu, což je disacharid, který se skládá z fruktózy a glukózy. To si všechno hezky povíme ještě na biochemii, tím nebudu zdržovat při biologii. A tady bych se ráda zastavila, protože zase na biochemii u toho není úplně času, 100%, a to je vodík. Zejména bych se chtěla zastavit u vodíkové vazby, protože vodík teda tvoří necelých 10% všech živých organismů a můžeme ho najít jak v organické, tak i v anorganické formě. Z té anorganické formy nejčastěji je to tady voda, o té si budeme hodně povídat. A potom z těch organických látek, to jsou vlastně všechny, co jsem předtím vyjmenovala. Cukry, tuky, bílkoviny a taky nukleové kyseliny. Velmi zajímavá je především vodíková vazba.
Je to tady vazba. Když se podíváte, tak tadyhle máme molekulu vody. Tady máte velký červený atom kyslíku, pardon, který je elektronegativní. To znamená, že má tendenci si k sobě přitahovat elektrony, i ty, které mu nepatří. Navíc sám vlastní ještě dva páry elektronů. No, jsou to takové dvě uši, já to často kreslím na tabuli jako takovýho Mickey Mouse. Vodík je nejmenší atom v periodické tabulce, obsahuje pouze jeden elektron. A ten jeden elektron právě odevzdává kyslíku, tím pádem je silně elektropozitivní v tomto páru. A dochází tak k přesunu elektronové hustoty směrem ke kyslíku. Tahle ta molekula je silně polární. To znamená, že máte na vodících, které jsou tady dva, lokalizován kladný náboj, plus. Naopak na kyslíku máte lokalizován silný záporný náboj, který je dán jednak přítomností dvou párů elektronů, nevazebných, a zároveň těch dvou elektronů, které on vlastně sebral tomu vodíku. Tyto molekuly, když jsou vedle sebe, to znamená té vody, nemáme jenom jednu molekulu, je jich tam několik, tak mají tendenci mezi sebou právě ty sousední molekuly vytvářet takzvanou vodíkovou vazbu. Je to vazba mezi kladně nabitým vodíkem jedné molekuly a záporně nabitým kyslíkem molekuly druhé. Vytváří to tady určité zesíťování té vody. Když si vezmete vodu, jakožto molekulu, tedy H2O, tak to jsou pouze tři atomy. Představte si třeba další tříatomovou molekulu, o které jsme tady dnes mluvili. Oxid uhličitý, CO2. Tahle ta molekula nejenže je těžší než molekula vody, ale ona je plynem za normálních atmosférických podmínek, za normálního tlaku a dejme tomu teploty třeba 20 stupňů Celsia. Jenomže vy víte, že když mám 20 stupňů Celsia, k tomu atmosférický tlak, tak voda je jaká? Kapalná. Není to plyn jako oxid uhličitý. Přitom na základě velikosti té molekuly bychom mohli předpokládat, že voda bude plynem. Ale ona není. A právě za to, že není plynem, ale je kapalinou, a vlastně se stává plynem až při 100 stupních Celsia, tedy při bodu varu vody, tak za to jsou zodpovědné vodíkové můstky. Takže ta soudržnost molekul v rámci kapaliny, tekutiny, v rámci vody je dána právě těmi vodíkovými můstky. Ty vodíkové můstky se nevyskytují jenom ve vodě, ale i v jiných látkách. Je zodpovědná za sekundární, terciální i kvartérní strukturu proteinů. Zároveň za finální strukturu molekuly DNA, dokonce i za primární strukturu DNA. Víte, párování mezi jednotlivými bázemi, myslím třeba adenín, guanín, cytozín, cytozín, guanín, potom adenín a tymín, jsou propojeny v té druhou šroubovici právě vodíkovou vazbou. Jo? Že adenín se váže s tymínem, cytozín se váže vždycky s guaninem, protože v jednom typu vazby mám dvě vodíkové vazby a v druhém typu mám tři vodíkové vazby. Tohle budeme ještě řešit právě v biochemii na speciální přednášce, která se týká nukleových kyselin. Takže ta vodíková vazba je neuvěřitelně důležitá. V podstatě nebýt vodíkové vazby, tak ten život, který máme na planetě Zemi, v té formě, jaké je, tak by nikdy nemohl vzniknout, protože by voda byla plynem, kdyby nebyly vodíkové můstky. Takže to je něco, nad čím se dá pořád stále dokola žasnout. Když se podíváte, když se budete večer dávat sprchu, tak se podívejte, než se utřete do ručníku, že vlastně na vaší pokožce ta voda zůstává, ulpívá. Ne jako film, ale jako kapičky vody. Jo? Zase za to může adheze a koheze. Jo, to jsou fyzikální vlastnosti vody, kdy voda
jak je silně polární, tak se v ní nerozpouští samozřejmě tukové částice. Ale zároveň tím, jak máme vodíkovou vazbu, tak ona má tendenci snižovat povrchové napětí. To znamená, že zaujímá minimální povrch, což je koule. Ne krychle, koule je minimální povrch, těleso s minimálním povrchem. Takže to všechno vychází tady z těchto chemických vlastností vody, ty se potom projevují i na té makroskopické neboli fyzikální úrovni. Když půjdeme o kousíček dál tady dusíku, mnohem více si to promyslíme potom v biochemii, tak dusík zhruba z 5% nám tvoří biogenní prvek, ano, biogenní těla, organické, ježiš, teď jsem se úplně do toho zamotala, prostě dusík je součástí biogenního prvku zhruba z 5%. Především nám tvoří aminokyseliny, ty jsou následně základními stavebními kameny peptidů, proteinů, bílkovin. A potom máme druhou skupinu, to jsou nukleové kyseliny, tedy DNA a RNA. A tam jsou základními stavebními kameny právě dusíkaté báze. Zase odkazuji více potom detailů při biochemii. Tady máte takovou ochutnávku, co vás vlastně bude čekat i během biochemie. A to bude naučit se, jak vypadají jednotlivé aminokyseliny. Ovšem jenom ty kódované, tady ty, které jsou přítomné v bílkovinách, jejich 20. Pojďme se nyní podívat na základní další makroelementy, a to je síra. Síra je součástí některých aminokyselin, především je to cysteinu a metioninu. Často právě spojením síra vzniklo takzvaného disulfidického mostu nebo disulfidové vazby, které bývají zasíťovány v rámci proteinů, tak nám vznikají různá aktivní centra, která jsou typická právě pro některé enzymy například. Typicky je můžeme najít i třeba v některých vitaminech, jo, ve kterými má potom ta bílkovina kooperaci ve formě koenzymu. Dále je můžeme najít ve formě organických solí. Pak je tady fosfor. V biologických systémech najdete většinou jako kyselinu ortofosforičnou, tady H3PO4, konkrétně zbytek PO4, který je navázán například jako součást ATP v formě 3× adenozin trifosfát. To trifosfát je 3× právě ten zbytek kyseliny ortofosforečné. Dál máme magnézium. Magnézium je důležité jako aktivátor enzymů. Zároveň je můžeme najít i jakožto mediátor pro svalovou kontrakci. Zase budeme probírat v biochemii spíše. Pak je tam kalcium. Kalcium opět pomáhá při svalové kontrakci, ale také je jedním z jontů, které se podílejí na vytváření membránového potenciálu. Tady máme další tři jonty, sodík, draslík, ty jsou kladně nabité, 1+, souvisí s udržováním osmotické rovnováhy a zároveň polarizací plazmatické membrány, stejně tak jako záporně nabitý chlorid. Chlor. Cl minus, takže vlastně chodí. Tak, tuhle tu tabulku jste vlastně viděli už na biochemii, takže já se tady o ní už dál nebudu zmiňovat. A posunula bych se dál na mikroelementy, kdy máme především železo a měď. To železo můžete znát jakožto krevní barvivo nebo součástí krevního barviva. U živočichů je to nejčastěji hemoglobin nebo hemetrín, v případě chlorokurokulín, případně součástí některých buněčních pigmentů, kterým obecně říkáme cytochromy. Železa obsahují v průměru, nebo naše tělo obsahuje 4 až 5 gramů. Dalším, řekněme, kovem, kationtem, které se může nazývat také součástí krevního barviva, je měď. U bezobratých živočichů plní vlastně stejnou funkci jako železo v hemoglobínu. Tím hemem se nazývá hemocyanin. U lidí nebo u obratlovců je měď součástí enzymu, který nám katalyzuje vznik hemoglobínu. Takže paradoxně měď je důležitá k tomu, aby jsme měli dostatek hemoglobínu. Jenom zjednodušeně, rychleně, kobalt
je součástí vitamínu B12, mangan byste našli v játrech nebo v ledvinách obratlovců. Zinek je důležitý pro tvorbu spermií například, nebo vůbec hormonů, které souvisí s pohlavními hormony a tak dále. Jodid, jod, je součástí hormonu štítné žlázy. Tady na tomhletom obrázku máte vlastně krásně ukázáno, vyjmenováno všechny biogenní prvky, které se podílejí na tvorbě živých organismů. Tady to máte, jak to vypadá u člověka. Vidíte, že krásně nejenom ty prvky, ale i třeba voda. Zhruba 60% naší tělesné konstituce tvoří voda, zhruba 16% tvoří proteiny a tak dále. Jo, 16% tuk, samozřejmě je tam trošku pohlavní dimorfismus u lidí, muži mají více proteinů, svalové hmoty, ženy naopak více tuku, ale to je zase otázka na další třeba předměty, třeba biologii dítěte, kterou učím v příštím semestru. Zde máte srovnání pro neživou hmotu, vidíte, že opět kyslík je dominantním prvkem, následován křemíkem a dalšími kovy, především hliník, železo a tak dále. Tady opět pro porovnání máte vzduch. Chtěla bych se tady možná zastavit u toho, nebo vzduch složení atmosféry, chtěla bych se tady u tohoto možná zastavit, protože jsem na biochemii trošičku nakousla něco, co jsem chtěla teďka doříct. A to je otázka složení atmosféry, která se měnila od počátku vzniku planety až po teď. Když si vezmeme úplný začátek vzniku naší planety, tak původně ta atmosféra tady nebyla. Ona se vytvářela, protože jádro, naše planeta, má určitou gravitaci. Právě gravitací ty látky plynné jsou vlastně drženy v určité vzdálenosti od povrchu planety Země. Kdyby gravitace nebyla, byla nulová, tak máme i nulovou atmosféru. Nicméně, když vznikala atmosféra, tak byla plná metanu. Byly to jedovaté látky, které byste určitě nečekali, že by mohly být přívětivé pro život. Nicméně tahle ta metanová atmosféra, která se postupně vytvořila tím, že jak dopadaly na planetu Zemi různé meteority a byla tady poměrně velká sopečná činnost, vysoká teplota a i vysoká radiace, protože tím, jak ta atmosféra se utvářela postupně, tak vlastně její obal nechránil ještě planetu Zemi. Takže byla tady vysoká teplota, vysoká radiace a vysoká koncentrace metanu a jiných, řekněme, toxických látek, skleníkových plynů a tak dále. Nicméně, podobnou atmosféru, která tady byla v době, kdy vznikal život, což je zrovna pro biologii poměrně zajímavé období, tak byste ji našli na jednom měsíci naší sluneční soustavy, a to je na měsíci Titán, což je měsíc Saturnu. Tenhle ten měsíc obsahuje nebo má přibližně složení atmosféry, jaké bylo zhruba na planetě Zemi v době, kdy tady vznikal život. Od té doby, kdy se to zjistilo, tak se snaží vědci tady na Zemi simulovat ty podmínky, jaké jsou na tom Titánu, a pravděpodobně byly tady na Zemi, tak se je snaží tady simulovat a zároveň se vysílají vlastně k Titánu i různé sondy, aby se tam vlastně jednotlivé chemické procesy, které tam probíhaly, mohly sledovat v nějakém reálném čase. Když si vezmete metan, což je plyn, je to skleníkový plyn, jo. Uvolňuje se, je to zemní plyn, v podstatě ho můžeme využít jako teče Nord Stream 1, Nord Stream 2, plyn metanu. Zároveň nám vzniká při chovu dobytka, hovězího třeba, nebo prasat, a i při pěstování rýže. Takže to je takový univerzální plyn. Má vzorec CH4, to znamená uhlík, a na něm jsou navázány čtyři vodíky. Já tady záměrně ukazuju strukturu, která je prostorová. Je to tetraedr. Jo? Takže to není nějaká tlacička, se kterými vedou takhle čtyři lučičky, na mnou jsem navázaný vodíky, ale je to tetraedr, je to prostorová molekula. Je to plyn. Ale jestli si vzpomenete, co jsem říkala na biochemii a vlastně i na začátku téhleté přednášky, tak je ten uhlík v tom metanu kolika vazný?
čtyř vazmy. Jo? Má na sobě čtyři vodíky. Je tam ta hybridizace SP3. Takže je to organicky vázaný uhlík. A právě tahle tam předpokládá se, že právě vysoká koncentrace metanu v kombinaci s vysokou teplotou, vysokým ionizačním zářením vedla k tomu, že díky těmhletěm abiotickým, poměrně drastickým podmínkám, ty vedly k tomu, že vznikly na planetě Zemi vlastně složitější organické látky. To znamená, že si musím obudit, vznikly vlastně z toho jednoho uhlíkatého metanu látky více uhlíkaté. A bylo to právě působením teploty a i toho ionizačního záření. Takže předpokládá se, že oceánu nebo na pomezí oceánu vody vzniklo právě ionizačním zářením nějaký koktejl látek, které se potom rozpustily ve vodě a dali nám vzniknout takové, řekněme, primární organické polévce, se tomu tak říká, která následně nechala vzniknout složitějším látkám, které bychom mohli dnes klasifikovat jako nukleové kyseliny. Pravděpodobně to bylo nejprve RNA a teprve později právě jednu šroubovice a teprve později to byla právě DNA, která už je stabilnější a je to dvoušroubovice. Tak. Tyto látky organické, kterých se předpokládá, že ze začátku bylo poměrně hodně, a tak mohly se začít zhlukovat do nějakých micel. Dobře, co je to micela? Tak si představíte vlastně micela. Jak bych vám to vysvětlil. Mám boty, už mi bude teplo. Micela, když perete prádlo, tak vlastně ten detergent, který, ať už je to třeba mýdlo nebo prášek na první, to je jedno, tak vy ho přidáte do vody a ten detergent má tu vlastnost, že je rozpustný ve vodě, ale zároveň jedna část jeho molekuly rozpouští i něco, co v té vodě rozpustné není. Tedy nějakou jakoby špínu, ale v podstatě ta špína je organika, jo? Organická látka. A tyhle ty micely, které pravděpodobně vznikaly v nějakém to ohromném jako koktejlu, který bylo neustále bombardovaný a vysoká teplota a ionizační záření, takže to byl takový minireaktor v podstatě, nebo v podstatě maxireaktor v tom celou planetu, tak tam vlastně ty micely dokázaly vzniknout vlastně takových jako uzavřených prostorů, no, zakoncentrovaných prostorů, že ta micela, když si představíte, tak to jsou molekuly, které se částečně rozpouští ve vodě a částečně se rozpouští v tucích. A díky tomu oni vytváří takové měchýřky, takové vezikuly. My si ještě budeme určitě o těch povídat v dalších přednáškách. A oni nám dali vzniknout takovým jako útvarům, které vypadají jako buňky. Ale nebyly to ještě úplně buňky, byly to zatím jenom takové jednovrstevné měchýřky, takový minireaktorky. No a v těch minireaktorech potom mohly vznikat složitější a složitější látky. A už byl potom jenom krůček k tomu, aby se z těchto vezikulů, z těch micel vytvořilo něco, co by mohlo být podobné plazmatické membráně, tedy buněčné membráně, tak jak ji známe u živočichů, případně u rostlin. Takže to je vlastně takový ten příběh vzniku života. Představujeme si to trošku jako Hurvínek válku. Nikdo z nás to neviděl naživu, nemohl ani. Nicméně vědci, protože je to láká, ta představa, jak vlastně vznikl život, tak se tady tou myšlenkou stále zabývají a snaží se to nějakým způsobem nasimulovat. Je pravda, že už docela dobře dokážeme právě tady tyhle ty minireaktorky, tady tuhletu organickou polívku vlastně nasimulovat a dokázat, že ty složité organické látky skutečně mohly za těch daných podmínek vzniknout z těch jednodušších organických látek, tedy z toho metanu převážně. Když se bavíme o biologii, tak nelze nevzpomenout ještě jedno takové médium. Máme, že máme organickou hmotu, nemáme živou organickou hmotu, máme neživou hmotu, máme atmosféru, ale máme také půdu. A ta půda je něco mezi živou složkou a neživou složkou.
Takže ta půda je vlastně prostředí, které a zároveň neživá, neživá, ale zároveň je i taková třísložková. Je, má pevný základ, to je vlastně ten bedrock, to je ta skála, to je ta hornina, ze které se ta ta půda, ta mateční hornina vlastně dostává do té půdy. Máme různé typy půd, vlastně toho minerálního složení, to je ta minerální složka. To máte tady hnědě na tom koláčovém grafu, to je vlastně tadyhle. Potom třetí skupenství, které se nám ve vodě, v půdě vyskytuje, je voda. A pak je to vzduch. Tou poslední složkou je organická hmota. A ta organická hmota může být z odumřelých částí organismů, ať už z rostlin nebo živočichů, anebo to můžou být přímo živé organismy, ať už jsou jednobuněčné, anebo i mnohobuněčné. Co se týče složení půd, nebo půda vůbec, to je neuvěřitelně složitá součást životního prostředí. Všechny půdy, nebo většina půd, které máme tady na planetě Zemi, tak byly vytvořeny vlastně v posledním geologickém období, tedy ve čtvrtohorách. Protože za tady od poslední doby ledové, abych byla přesná. Jo, je to vlastně interglaciální produkt, který vznikl kombinací zvětrávání, to znamená fyzikálního procesu, zároveň působením rostlin, tedy hlavně stromů, a mikroorganismů v půdě. Půdu, když si zničíte, ať už to bude tím, že na ní postavíte nějakou halu, anebo tím, že ji kontaminujete třeba rtutí nebo kadmiem, když budete těžit třeba zlato nebo litium nebo nějaký jiný prvek, případně tím, že tam budete velice extenzivně pěstovat třeba řepku nebo nějakou jinou plodinu, aniž byste respektovali pravidla udržitelného zemědělství nebo farmaření, tak tu půdu nenávratně zničíte. A bude trvat několik stovek let, než se ta půda dokáže zpětně zrekultivovat. Proto mluvíme o půdě jako o neobnovitelném zdroji přírody. A skutečně půdu bychom si měli chránit, protože když nebudeme mít na čem pěstovat pšenici a jiné plodiny, které my jíme, tak si myslím, že jakýkoliv debaty o tom, jestli máme dost plynu nebo dost elektřiny, jsou absolutně irrelevantní. Takže půda, to je to naše národní zlato. A my jsme trošičku v tomhleto nedovzdělaný, protože to nevíme. Většina z nás to prostě neví a nerespektuje. Problémem vůbec ve střední Evropě nebo potažmo v Čechách je ten, že se nám vlastníci půdy nám půdu pronajímají. Takže máme velkou část půdy pronajatou. Příkladem může být třeba takový kolchoz, jako je Agrofert, nebo případně jiná společenstva, které mají tu půdu pronajatou, oni vlastní. Zkuste si představit, jak byste se chovali k bytu, který by byl váš vlastní, jak byste o něj pečovali, a k bytu, který by váš nebyl a měli jste pouze pronajatý. Tak si teď můžete sami odpovědět na to, jak se chovají farmáři, kteří půdu vlastní, a jak se chovají farmáři, kteří půdu pouze pronajímají. Z hlediska pedologie je tedy věda, která nám zkoumá složení a vývoj a stav půd, tak máme několik typů půd. V podstatě ta nejúživnější je černozem. Hodně v černozemí je právě na Ukrajině, právě proto taky je Ukrajina obilnicí světa a může vyvážet poměrně hodně obilí do zbytku světa. V Česku, v Čechách, v Moravě nemáme už tolik černozemí, máme spíš hnědozemě, máme i mnohem chudší půdy a podle toho samozřejmě se odlišují jednotlivé oblasti, kde pěstujeme různé typy plodin. Ale to už by bylo spíš na nějaký jiný typ přednášky o pedologii a to bych chtěla. Takže pojďme ještě k jedné důležité. Jo, mám ještě zhruba asi půl hodiny a 10 minut, tak to mi tak akorát stačí, super. Tak, voda. Bych vám ještě moc ráda chtěla ukázat alespoň to video o té vodě, o tom koloběhu. Takže ta voda. Unikátní molekula.
To asi všichni, jako teďka budete všichni odcházet po dnešním dnu tady s šokem z P3, tak budete odcházet s druhou informací, že molekula vody je prostě úžasná. Ona je úžasná. Takže ta voda je vlastně takovým inkubátorem pro život. My se rodíme ve vodě. Dítě plave ve vodě. Ve vodě vznikl život. Takže já bych vám vlastně teďka chtěla povědět, to video vám pustím, ale než vám to video pustím, tak bych vám ještě chtěla říct, vlastně jakým způsobem ve vodě vznikl první život, jak se předpokládá, že tam vlastně vznikl první život. Ta voda má úžasnou ochrannou funkci. Tím ona, jak je kompaktní, jak je zesíťovaná, jak je kohezivní a adhezivní, tak zároveň působí jako úžasný filtr proti UV záření, které k nám dopadá z vesmíru. Tudíž bude ochraňující vůči biologickým strukturám. Právě díky tomu byla voda tím původním primárním médiem, kde mohl vzniknout život tak, jak ji znám. Mohly tam vzniknout nějaké membránové struktury, primárně nějaké micely, potom nějaké dvouvrstvé membrány. A už jsme se potom blížili ke vzniku buňky. A zároveň dala vzniknout i právě nukleovým kyselinám, nejprve zřejmě RNA, pak i DNA. Zároveň, když si vezmete složení mořské vody a srovnáte ho se složením intracelulární tekutiny, to je ta tekutina, kterou máte vy všichni v každé buňce vašeho těla, tak to složení je přibližně stejné jako složení mořské vody. To je dalším důkazem toho, že se pravděpodobně život vyvinul ve vodě. Nicméně, asi víte, že DNA, hlavně RNA, jsou molekuly, které jsou tedy nositelkami naší genetické informace. Máme celou jednu přednášku v rámci biochemie a částečně i v rámci biologie vyhrazenou právě těmto molekulám. Pak se ještě budeme bavit o genetice, takže tam máme dokonce dvě přednášky, takže to je důležité, abyste teď pochopili, proč tyto dvě struktury jsou vlastně tak strašně důležité. Oni nám vytvářejí vlastně naši nesmrtelnost. Díky tady těmto molekulám se zachovává linie v rámci živočišných druhů. Zároveň je tam určitá variabilita, určitá, řekněme, reaktivita tady těchto molekul na změny prostředí. A to nám zase dává možnost měnit se a přizpůsobovat. Je to základem tady evoluce. Nicméně, když si vezmete jenom vodu a k tomu teda to radiační záření, plus teda můžeme ještě vzít nějakou membránu, která nám bude ty nukleové kyseliny ochraňovat, tak to úplně to nestačí. Stejně tam bude docházet k poměrně častému, k nějakým bodovým, ale i třeba prostorovým aberacím, to znamená zlomům v té DNA, přesunům, ztrátám chromozomům, delecím a tak dále. Z tohoto důvodu se v původních organismech vyvinul aparát, který vlastně ochraňoval tu genetickou informaci. A byl to systém pigmentu. Jsme u základu vzniku fotosyntézy. Původním smyslem fotosyntézy nebylo vyrábět cukr a kyslík, ale naopak chránit právě nositelky genetické informace a chránit celkově ty jednotlivé buněčné struktury, které máme v každé buňce. Nejenom tu DNA, ale máme tam třeba endoplazmatické retikulum, ribozomy. To jsou všechno struktury, které jsou citlivé vůči UV záření a radiaci. Takže právě proto se u těch prvních organismů vyvinulo takový, řekněme, update, taková evoluční výhoda. A to byl systém pigmentů. Ty pigmenty původně měly tu funkci, že tvořily vlastně takový štít. Když se jdete opalovat na pláž, tak ten, kdo tam jde bez opalovacího krému, tak jakožto středozemec, Čech,
se světlou pokožkou dopadne v lepším případě tím, že se spálí. V horším případě naskákají puchýřky a pokud bude trvale se opalovat tímhletím způsobem, tak si způsobí rakovinu. Naruší se genetická informace v buňkách pokožky. Takže ty organismy si vlastně vyvinuli takový svůj opalovací krém. No, když to řeknu hodně jako popularisticky. A ten opalovací krém se stával vlastně z setu několika pigmentů, které byly schopny zachytit právě to UV záření, které má vysokou energii, malé vlnové délky, vysokou energii. Jo, představte si foton, zase nově korpuskulární charakter, budeme brát během biochemie, který nám vlastně jednak je nositelkou života, to světlo, a na druhou stranu i nositelkou smrti. Jo, všichni tyhle ty, řekněme, životadárné struktury nebo procesy mají v sobě i tu odvrácenou stranu. Jednak život dávají, ale také ho i berou. A právě proto ty živé organismy si vyvinuly takovou ochranu, takový shelter, takový štít proti negativním účinkům UV záření. Takže původní smysl fotosyntézy byla ochrana proti UV záření. Ty pigmenty mají tu vlastnost, že obsahují dvojné vazby, konjugované dvojné vazby nebo aromatická jádra, která mají tendenci zachytávat právě ty rychlé vysokoenergetické fotony a chviličku je zdržet a potom je vyzářit ovšem s nižší energií. Takže ta energie se nám tak jakoby rozptýlí a už nepůsobí škodlivě. Zkuste si udělat, nebo já si to do příště připravím, najdu si video na internetu, ukážu vám ho, když si vezmete, nebo takhle, já vám dám domácí úkol, zeptám se vás příště na to. Když máte chlorofil, zelené barvivo, rostlinné, když vemu zelenou rostlinu, rozmixuju ji, třeba špena, to je jedno, a posvítím na ní UV lampou, jakým způsobem bude ten chlorofil svítit? Jakou to bude mít barvu, to světlo? No? Tak příště se zeptám, co jste si na internetu našli. Tak a teď zpátky k těm fotosyntetickým pigmentům. Ty pigmenty, nejjednodušším vlastně pigmentem je třeba likopen, což je červené barvivo, které se vyskytuje třeba v rajčatech. Nebo jsou to karotenoidy, xantofily. A tím ale nejúčinnějším je skutečně chlorofil A a chlorofil B. Právě náhodou v podstatě ty rostliny nebo ty fotosyntetizující organismy zjistily, že tu energii, kterou ten fotosyntetický pigment, ten celý aparát, takový anténní systém dokáže zachytit, tak oni tu energii z toho slunce, pokud ji dokážou zachytit, udržet a přenést, můžou využít k přeměně na energii chemickou. A nějakým způsobem si ji uložit, jako my, když chodíme do práce a vyděláváme peníze, tak si ty peníze ukládáme na horší časy do banky. A to přesně udělali ty zelené rostliny. Oni si uložili tu rychlou energii, tu světelnou, tak ji dokázali uchytit, hned ji nespotřebovali, nerozfurovali, ale uložili si ji na horší časy právě do podoby toho cukru a dalších struktur pro případ, že ji budou potřebovat využít. Následně ji použili pro stavbu těla, pro zvětšení svého těla. Tím pádem pak dál mohly vzniknout nějaké větší stélky těch rostlin. A my teď vidíme, že vlastně největší organismy na světě jsou právě rostliny. Všichni si vzpomeneme hned na nějakou verlibu nebo nějakýho keporkaka nebo jak se jmenují všechny tyhle ty vodní savci. Ale největší organismy jsou rostliny. General Sherman, znáte určitě sequoji. V Americe severní, že to je největší vlastně strom, největší organismus. A ty organismy by nemohly být nikdy takhle veliké, pokud by neměly tuhletu úžasnou vlastnost a tuhletu úžasnou schopnost. Takže tam přichází potom na řadu ty rostliny, nebo ty organismy, které měly ten nejúčinnější pigment, který byl právě chlorofil A, chlorofil B. Těmi rostlinami nebo těmi organismy byly prapůvodně se předpokládá nějaké synice, které daly vzniknout právě organismům, které již byly mnohobuněčné a říkáme jim stromatolity. Stromatolity.
Tyto organismy našly dokonce skamenělé v Austrálii na poušti, takže tam původně bylo moře, tak tam je našly vlastně skamenělé a předpokládá se, že to byly tady ty první fotosyntetizující, masivně fotosyntetizující organismy, které využívaly světlo k tomu, aby získávaly energii ze slunce a transformovaly ji do chemické energie vazeb cukernatých látek primárně, sekundárně samozřejmě i lipidů a dalších látek. Nicméně, když se vzpomenete na tu rovnici fotosyntézy, tak nám na té pravé straně těch produktů, kromě cukru, glukózy, vzniká ještě jeden plyn, a to je kyslík. Původně ten kyslík byl vlastně odpadní produkt. Teprve později rostliny a další organismy přišly na to, že ten kyslík můžou využít pro oxidaci, vlastně pro katabolické procesy, jo, nejenom pro ty. Jo, teďka mluvíme, fotosyntéza je vlastně anabolický proces. Látky nám vznikají složitější. Opačný proces je katabolický, který nám ty složité organické látky naopak rozkládá. A ty látky, nebo takhle, ta přeměna těch organických látek na tu energii, kterou pak my z toho chceme získat, je mnohem efektivnější, pokud použijeme oxidaci, tedy pokud bude přítomen kyslík. To si ještě dozvíte potom na přednáškách z biochemie. Nicméně ten kyslík má i jednu negativní vlastnost. Dobře, zefektivňuje nám oxidaci, nebo umožňuje nám vůbec oxidaci, získávání energie, získáme mnohem víc energie spalováním za přítomnosti kyslíku. Ale pokud to spalování není, ta oxidace, není, řekněme, 100%, tak nám vznikají produkty během té oxidace, kterým říkáme volné radikály, zejména volné kyslíkové radikály. A tyhle ty látky mají, protože jsou neuvěřitelně reaktivní, oni mají nepárový elektron. A ten nepárový elektron, to je jako takový žihadlo, který prostě co potká, tak to prostě s tím to zreaguje. Takže hlavně to reaguje třeba s buněčnýma strukturama, s DNA, RNA a tak dále, s bílkovinama, enzymama. Takže v podstatě ten kyslík má určité formy chemické, které působí destruktivně. Tudíž může být pro organismy, které nejsou právě adaptované na přítomnost tady těchto destruktivních forem kyslíků, těch volných kyslíkových radikálů adaptovány, tak působí toxicky. Což bylo i v té době, kdy se vlastně, když planetu Zemi zaplavily tady ty stromatolity, ty fotosyntetizující organismy, tak nám stoupnul obsah kyslíků, byl dokonce vyšší, než je nyní. Nyní máme 21% kyslíku v atmosféře. Tehdy byl daleko vyšší. A tahle ta toxická atmosféra, vlastně kyslíková, nám způsobila první velké vymírání organismů. V podstatě ty organismy, které se neadaptovaly na přítomnost volných kyslíkových radikálů, nám vlastně vymřely. Zůstaly nám na planetě Zemi pouze ty organismy, které se nejenže dokáží efektivně bránit přítomnosti volných kyslíkových radikálů, ale zároveň kyslík využívají k tomu, aby zefektivnili získávání energie z organického substrátu. Takže to je takový zajímavý příběh naší evoluce naší planety, kdy vlastně něco vzniklo za nějakým úplně jiným účelem. A způsobilo to velké vymírání a hlavně nám to vyselektovalo organismy, které využívají ke svému životu kyslík. Skoro všechny organismy na této planetě využívají kyslík k tomu, aby efektivněji získávali energii ze substrátu. Nejsou to úplně všechny. Máme vlastně některé bakterie, některé mikroorganismy, které žijí v prostředí, kdy kyslík není, ale ty jsou lokalizovány na takové spoty bezkyslíkaté, které tam skutečně, jo, kdyby se dostali do prostředí, kde ten kyslík je, tak by nepřežili. Takže není to jenom, řekněme, závislost na kyslíku, ale většina organismů tu závislost na kyslíku má téměř 100%. Tak, máte k tomuhle nějaké otázky?
Jo. Prosím, uchovejte v paměti tyhle ty informace, které jsem vám teďka řekla, které se týkají složení živé hmoty, vzniku života a vody. A budeme na ně navazovat v dalších přednáškách. Teďka stopnu nahrávání a ukázala bych vám ty dvě videa, které jsem slíbila, že ukážu. Stavuji nahrávání.